Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za ještěry. Bretonce jsme tady docela dobře zmáčkli. Krogar bude si muset ještě poradit s tímhle posledním, s tímhle poslední armádou, s tímhle zbytkem odporu vedeným Mogenem z Plamene. Palác Kalifa si padne, bohužel, určitě padne. Zautočí. Ne, počkej, to není, to je Silindur, sakra, Krogar je tady. Aha. Tak nic. Karapis, ten nám trošku levluje. My budeme muset v rychlosti pak udělat chrám Lebek. Teotikva. Torsur Pindar. Já úplně nevím, jako jestli to stíháme. Mám takový pocit, že to úplně nestíháme. To je docela ten problém zásadní. Sakra. Takže to se mi nechce líbit, no. Krapet. Budeme muset pohnout. Budeme muset pohnout, aby jsme stihli. Ups. Stihli ty rituály províst. Protože Lotern na tom dobře. No. Další možností je jet s Krogarem a Silendurem proti Loternu a trošku jim zavařit. To by znamenalo ovšem vybudování armád ještě aspoň dvou na jihu. A otázka by byla, zdali pak má cenu dělat ten rituál. On na to nezautočil, no, protože on je mimo dosah náš. No. No, nebudeme přepínat asi, necháme to takhle bejt. Možná bychom mohli... Tenhle, on nemá žádný ty, no, není agent. Karapis, on nemá blokování, sakra, já nemám žádnýho... blokaře tady. Budeme muset zautočit asi tuto. Zde. Lašík, necháme Lašíkem teďka v současnosti. Jo, a... Ti nás vyhmátli. My... Jedině tady přežijeme. No, tady jsou všude dál. Takže pro poklad si Kamil nezajede. Jak je to tady? Takže tady... Sem. Musíme. Musíme zpátky na pevninu. Se nedá nic dělat. Nedá se svítit. Bohužel je tomu tak. My bychom teda měli začít asi budovat další armády. Jo, no tady by bylo ale hlavně dobrý postavit... Tyhle pět přebytek. Co je tohle? Už tady stavím v obě tyhle ty budovy, sakra, nebo to tady bylo postavený už. Přijmi z kořisti po bitvě celá frakce, no to je hezký, ale... Já tady potřebuji spíš postavit obranu. Takže tohle zbouráme a postavíme tady obranu. Nebo zbouráme tohle. Zbouráme tohle asi. A 360 peněz je 360 peněz, ale... Tohle přidává 4%, přidává to skinský neposkvrněný posádku, to zajišťuje dokonce. Chceme tady mít celou posádku, takže tohle bouráme.
Ano, prosím, pěkně. My potřebujeme uvolnit totiž trapta pak. V Tor Surpindaru začneme budovat novou... Začneme budovat novou? My tu máme Goreng... No, to je hezký, ale stejně s tím nemůžeme obchodovat, že jo? Určitě. Bychom tady postavili... Pravděpodobně tohle. S tebou se vydáme po sběru pokladů. Tak, pojď, kamaráde, pojď. V našich luzích a hájích. Minus 9 je blbé. Minus 9 je hodně blbé. To není dobré. To je víc než blbé. No. Já potřebuji asi vrátit zpátky Kamila. Aby nám hoch ušatej vedl armádu. Joktokáš. To bychom taky měli už asi udělat. Zase dát našim hrdinům nový věci. To je tady, tohle postavíme určitě. Tomu zase sebereme jeden přebytek, 8, ne, necháme to být. Dobrá tedy, Nemáme lepší talisman, tohle je fyzická odolnost vůči magii, schopnost. Jako zase, dáme mu jenom 15, on Krogar nepotřebuje zase jako asi úplně takovej bonus v rámci dělen z těch cetek. Protože on je sám o sobě drsňák, tak necháme tyhle ty předměty, aby pomáhali ostatním. Velení při boji proti Skavenům, to fakt nepotřebujeme. Dáme tebe. Rychlost, co se hodí, velení, to se hodí. Rychlost doplňování ztrát jednotek, to se hodí. Rychlost pohybu po mapě, to je super, náklady na verbování to už nic moc, ale pohyb je bomba. Chodec, přiřezená jednotka hraničářská, ne. To se mi úplně asi nelíbí, nebo spíš, myslím, že najdeme lepší věci. Velení proti Skavenu prastaré. Tohle beru. Tak, Ratok nemá vůbec nic, chudák. My máme všechny jakoby neobvyklý vzácný, tak nějak jako rozdaný. Tohle asi mu úplně nebudu dávat. Vzbuzuje strach hrůzu, on nevypadá, že by vzbuzoval strach a hrůzu, tak dáme tohle. Při boji proti velkým soupeřům toho tam jako posílat asi úplně nebudeme. Průrazné, co je lepší? Průrazný zranění anebo síla zbraně? To je 330. To je 320, aha. OK. Talisman, dostaneš tohle z toho. Děsivou masku E, to jo, to ti necháme, tak budeš teda zbuzovat strach a hrůzu, tak jo. On má kouzla, má nějaká kouzla, takže síla magických rezerv. Tohle se ti bude hodit, mocný diadem. A budeš lítat, tak.
stoupence praporce necháme zatím bejt. Uvidíme, jak jsou na tom další hrdinové. Silendur. Ty máš šerbířské čepele. Budeš mít horší útok a obranu. Ale tyjo, 10%. Počkej, ale to mám, já to mám dvakrát, teď to vezeme Ratokovi. Sice mám zelenou věc, ale je dobrá. Asi nic lepšího tady... Jo, já to mám dvakrát, ono se to veze Ratokovi, OK. Ne, necháme mu to. Síla zbraně. Síla zbraně je úplně zranění, které způsobuje zbraně jednotky rozdělené na základní a průrazné základní způsobené zranění 130. Útok zblízka, tento parametr určuje šanci na úspěšný zásah nepřítele při boji zblízka. A, OK, takže v podstatě my když to vyměníme, tak budeme mít jakože sice menší šanci, že zasáhneme, ale když už zasáhneme, tak to bude stát za to třeba. Tak jo, to dáme. Co ty máš? Ochranné kouzlo, 15%. Opálový amulet, odolnost vůči zranění. Hele, to ti dáme, protože budeš bojovat. Roh Kigora. Jo, to je dobrý, to si nech. Velitelská koruna asi úplně nepotřebujeme. Lektvar lehkomyslnosti. Jsou super názvy. Dobře, tak ty máš co? Průrazné zranění při... Nevím, jestli úplně... Nevím, jestli spíš najdeme možná něco lepšího tady pro nás. Určitě se bude hodit doplňování ztrát, to každopádně. Celý armádě. Při boji proti lidem. Při boji proti lidem platí to, při boji proti Bretoncům? Asi jo, to jsou lidi. Oši jsou lidi, skyvení jsou lidi. A rychlost pohybu po... No to se ti teďka bude hodit, kamaráde, protože naháníme toho joudu. Pradžil, ten je u něj, že jo? OK. Nevím, jestli mu dát helmu sváru. Tohle mu dávat asi nebudeme úplně. Kůže chladnokrevných. Jo, kůže chladnokrevných, to je dobrý, že má velení minus 8, že jsou z toho ty jednotky trošku nesví. Že jejich velitel má kůži z jejich kamarádů. Já bych dal, no, helma sváru je fa, ale jo, dáme ti helmu sváru, dáme ti, on nebude stejně moc v boji, to bude spíš jakože kouzelník. Průrazné zranění, tak víceméně k ničemu meč. Dáme ti tohle. Ty talismany jsou takový jako o ničem. Co to dělá? Odolnost, ochranné kouzlo. Prý dokáže odvrátit některé smrtící údery nebo dobře nemířené šípy. OK. To je docela dobrý, ale v tom případě. To je tak jako ochranné kouzlo jako proti všemu a pak se to dělí na odolnost vůči magii a, fyzická odolnost. Jasně. A něco na zlepšení kouzlení, něco by tady bylo, rychlost, lehkomyslnost, předsunutý postavení, umožňuje magické útoky, to už máme tak jako tak. Ohnivou koulu mu dáme asi. A dáme mu zakázanou hůl.
Tak, máme něco volného, dohled v kampani. Příboj proti lidem. Dáme ti rychlost výzkumu, takovou tu podpůrnou nějakou. Veřejný pořádek ti dáme a... To by mohlo stačit. Traptovi. No, to je blbý, no, tomu se bere všechno. Nic, necháme, co máš. Tohle máš taky dobrý. Co to je, obrana proti, jo, to je taky dobrý. Ale ty máš dobrý věci, trapte. Ty jsi v pohodě, a pa. Tak. Rychlost pohybu po kampani, jasně, velení, jasně, průrazné zranění, jasně, kvílející, jasně. V pohodě, odolnost vůči střelám, to asi úplně není nejlepší možnost, kterou můžeme mít, si myslím. Se tady není něco lepšího, asi. Ale se líbí ten ovývač, jako, že jsme docela rychle. Zpátky v boji. Seeking. To už jenom... Jo, počkej, to už jsme... Jo, my už jsme víceméně vyčerpali všechno. No tohle je zbytečný, protože se pohybuje podle rychlosti toho šlechtice, takže to je... Tak, dobrý. Jsme strávili půlku dílu tímhle, ale bylo to potřeba udělat. Se bohužel nedá nic moc dělat. Tak. Uvidíme, co se chystá dále. Já opravdu... Oh, kulturo zkuší na Garant Konfederace, ajajaj. Já opravdu se nemůžu tady nahánět s těma blbýma bretoncema. Já musím už sejmout. Jsem možná s tím Krogerem neměl výjíždět proti tomu sídlu, ale má na férovku ho jít sejmout. Neúspěch? To byl snad kritický neúspěch možná dokonce. Evidentně zmizel ten jejich hrdina. Vtipné. Kritický neúspěch, no. On je rychlej, on má pochodový, no. Kamarád. S tímhle uděláme krátký proces. Nevím, komu to dát, teda upřímně. Nejradši bych to dal nějakým jezdcům, ale ty zatím nemáme. Tak. Kroggar. 5. Vítězný. To chtěl taky... trošku podpořit jeho asi. Bestie, skaveny, temné elfy, zelenokošce, ok, vyhlaď lidstvo. Tak. Já úplně nic stavět nebudu, protože tak nějak jako šetříme. Šetříme penízky na budování armád. No já nemůžu na něj nic, ty bláho. Tady je Kamil rychlejší, ale to je tak všechno. Ten tady přichází o celou armádu z nějakého důvodu, se o to baví.
Kvasur. Kvasur. Pardoktok. Pardoktok. Dobrá, dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Výborně. A to by teda, z tebe uděláme teda jednu armádu. Sarjoktok a tady postavíme tohle, tak. Karapis, no s tebou nevím, kamaráde, protože tohle nemůžeš blokovat, to je úplně k ničemu. Palác, kalífa, čaroděje, tady nevím, proč je tohle, sakra. Je zbytečný tady. Veřejný pořádek je v klidu. Vylodit se tady, můžou se tady vylodit, to se můžou i tady, ale tady, sakra, tady je. Tohle se bude velice blbě bránit v případných těch, ale na to asi teďka úplně nemyslíme. Ekonomiku podpoříme, sice tady budeme teďka bojovat v té provincii, nebo možná už ne, protože už jsme tady. Lešík vlastně, ještě jsme v té provincii, ale stejně to, ono to přejde. Takže na to peču a... Dva tahy, čtyři tahy. Uvidíme, jak to půjde. I Nagarond je silnější už než my. On je silnější kvůli té konfederaci. Kdyby ten debilní Zlatlan s náma udělal konfederaci, tak... Už se zase stahuje. Vidíš to, o tebe jsem přišel, ale ty taky nemůžeš blokovat armádu. S tím svým dinosaurem tady. Tak, Krograj, jedem na jih. Půjdeme proti Sudenburgu, půjdeme proti zbytkům Bretonců. Tak, vydáme se. Ti mě furt naháněj. Ale jsou už pom... Fuck. To bylo příznačný, no. Tak ty nás vykoumli tady, tak můžeme jenom doufat, že po nás nepůjdou, což samozřejmě se nestane, ty po nás půjdou, jako slepice po flusu určitě. Pojď to prozbírat. Tak. Tady už teda nic, žádný poklad nikde. Dobře. Takže zajedeme semlec. Což jsem měl změnit postavení, protože teďka to nebudu moc verbovat. Prkínka. Nic. Ježíš, tady má ještě sakra. To mně nedošlo. Jak to vypadá s váma, hoši? Nějak. My jsme třetí, čtvrtí, šestí, co se síly týče, ještěři. Ale prostě nespojíme se. Obchodovat se mnou nikdo samozřejmě nechce. Protože jsem nespolehlivý, protože prostě tohle se nezbavím.
Hele, schválně jo. Všim dáme všechno. Nic. Bez šance. Karapis se tu bude hodit, bude narušovat hradby. Tady buduje... No. Brany jsou tady nějaké, ale... To jim chlapcům bretonským nepomůže. By bylo opravdu komický, kdyby on to zničil ještě a zabral to, nebo z... To by vlastně už nestihne stejně. Jak to udělal minule, že to vyplenil, nebo spíš srovnal se zemí a pak to obsadil. Tím se připravil o půlku armády a... Vlastně se tím zabil, což jsem nepochopil. Ne, on mě tady bude tyhle štvát takhle, okej. Okay. Se dalo čekat, Kamile, je mi líto. Zrovna osmičkovej, ty bláho. Ne, on se prostě bude držet. Krogar je rychlejší. Máte tu hradby? Nemáte tu hradby. Máte tu někoho? Nemáte tu nikoho. Nemůžu vůbec nic s ním nemůžu dělat. To je na prd. To je hrdina na prd. Joktokáš. Jak říkáš? Rozjedeme tohle asi. Ať máme klid. Jo, počkej, ale tohle jsem chtěl. Tak. Bohužel máme horšího hrdinu teda. Teďka v tomhle případě. Budeme potřebovat... Takovéhle nějaké jednotky. Uvidíme. Co ten trap tady? Můžeme odjet s ním už. Přemýšlím jako jestli s ním se vydat na útok proti tomuhle. Má velkou obranu. A je zbytečný asi. Nebo ho poslat zpátky, aby bránil při chrámech, teda při rituálu. No, my to uděláme asi takhle. S jednou armádou, a to pravděpodobně s Kroggarovou, se vydáme pak na jih. A tady vybudujeme tuhle armádu, přesuneme tuhle armádu a budeme mít tři armády na tři sídla a budeme tak čelit tý rozbitého rituálu. Případně vybudujeme ještě čtvrtou armádu, ale na tom asi nezbydou příjmy. Uvidíme. Pádem já bych tady měl začít trošku asi vylepšovat příjmy. Což je tohle docela fajn. Tohle zatím necháme tři kola do přebytku. Počkej, do trojkového přebytku. Aha. Tady máme přebytek. Jo, tady ten přebytek, dobrý, tady to necháme. Tady to teda postavíme. Čarodějovy ostrovy, OK. Tak. A můžeme asi vylepšit tohle, to je docela levná záležitost. Můžeme někde upgradeovat něco, co nám přidá prachy? Asi úplně jo, tady 50.
za 3200 to je investice teda solidní, ale bohužel nutná. Jinak tady všude všechno asi postaveno. Myslím, že i vybudovány jsou Top Store Surpindar, Teotikva a Chrám Lebek mají posádky maximální možné, takže to nám velice pomůže v tomto ohledu. Co tohle? Zlatá věž. Ta má taky velice silnou posádku. Paráda. Tak. Jop. Ještě jedno kolečko dáme. V rychlosti případně tohle odstřelíme, jestli to půjde automaticky. No vidíš to, Hexoatl. My jsme jim vyhlásili válku. Proč jsme jim vyhlásili válku? My jsme někomu vyhlásili válku? Tak jo, no. To je šmejt tenhle ten. Začíná mě opravdu silně štvát. Co? On mi zautočil na jednotky. Spoura. Jo, tady hrozí spoura. No, tak to bude zajímavé. To bude velice zajímavé. My budeme muset přesunout... Musíme přesunout rapta. Se nedá nic dělat. Tady verbujeme. Level 3 proti levu 10. 60% šance. Neúspěch, samozřejmě, proč ne? Tady je trošku na prd, že já se... Sem nedostanu. Je úžasné. Úžasné. Sily tebe potřebujeme na jihu, abys tam zabil ty jejich agenty, protože Karapis je neschopen toho. Tady to bude asi... jednoduché. A... sakryš, jsme přišli o dva. To není dobrý. To není dobrý, ale nevadí to. Každopádně, tohle je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry World Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.